Věříš, že jsi někoho ztratil. Ale co kdybych ti řekl, že to, co jsi ztratil, nikdy neexistovalo? Co když bolest, kterou právě teď cítíte, není známkou selhání, ale osvobození? Carl Jung řekl, že největší lidskou tragédií není ztráta lidí, je to lpění na iluzích, které si vytváří naše vlastní mysl. A možná, jen možná, nezažíváš opuštění, zažíváš probuzení. Protože když člověk odejde, když odhalí svou masku, když ukáže stín, který se vždycky skrýval, co ti láme srdce? Není to fantazie, která tě držela v zajetí. A dnes pochopíš pravdu, kterou se ti nikdo neodvážil říct. Nikoho jsi nestratil. Zbavil se z iluze. Zůstaňte se mnou až do konce, protože toto poznání by mohlo být zlomovým bodem, na který vaše duše dlouho čekala. Carl Jung řekl, že persona je maska, kterou si každý jedinec nosí, aby byl společensky přijat. Vytváří se po celý život, aby chránila ego, vyhnula se odmítnutí a udržovala povrchní vztahy. Problém je v tom, že když se zamilujeme nebo si vytvoříme hluboká citová pouta, neuvědomujeme si, že se často nespojujeme s pravou podstatou dané osoby, ale s pečlivě vybudovanou maskou pro svět. Proto má tolik lidí, když někoho ztratí, pocit, že tuto postavu už nepoznávají. Pravda je jednoduchá a bolestivá. Nikdy jste ho doopravdy nepoznali. Znali jste jen jeho upravenou, filtrovanou a nacvičenou verzi. Když někdo opustí váš život chladným, zklamáním nebo náhlým způsobem, není to láska, která vybledne, je to iluze, která se rozbije. Bolest, kterou cítíte, nepochází ze ztráty skutečné lidské bytosti, ale z kolapsu fantazie, kterou si vaše mysl vytvořila na základě příjemných fragmentů chování dané osoby. Mysl bere malé projevy náklonnosti, pár dobrých skutků a transformuje je do uceleného, souvislého a pohodlného vyprávění. A právě tam se rodí připoutanost. Ne k jednotlivci, ale k postavě. Jung vysvětluje, že na ostatní promítáme touhy, očekávání a ideály. Takže když říkáte, že jste někoho ztratili, ve skutečnosti říkáte, ztratil jsem to, co jsem si o tom člověku představoval. Rozdíl je obrovský, protože když ztratíte skutečného člověka, zármutek je čistý, ale když ztratíte iluzi, zármutek je zmatený, disonantní, zastřený, protože to, co bolí, je rozbití vašeho vlastního mentálního výtvoru. Vědomí se probouzí, když maska spadne. Prvotní šok lze cítit v těle, jako by šlo o vnitřní roztržku. Mysl se snaží přijmout, že to, čemu tak dlouho věřila, nikdy nebylo pravda. Ale právě z tohoto bodu se rodí svoboda. Odcházející člověk pouze opouští jeviště. Role, kterou hrál, nemohla trvat věčně. A když opona padne, uvědomíte si, že jste nikoho nestratili. Osvobodili jste se od postavy, která zaujímala místo, které jí nikdy nemělo patřit. Toto je první krok k psychologickému růstu, který Jung nazývá individuací. Rozpoznání rozdílu mezi tím, co je pravda, a tím, co je projekce. Mezi tím, kým jste a kým ten druhý člověk skutečně byl. Mezi skutečnou láskou a láskou imaginární. A tento krok, i když obtížný, je vaší cestou k zralejšímu, jasnějšímu a silnějšímu emocionálnímu životu. Pokud vás tento obsah zaujal, přihlaste se k odběru kanálu a i nadále dostávejte podobné hluboké úvahy a zcela proměňte svůj pohled na vztahy a emoce. Podle Carla Junga každý lidský vztah začíná nevyhnutelnou vrstvou projekce. Než toho druhého skutečně uvidíme, vidíme v něm to, po čem toužíme, co potřebujeme nebo čeho se bojíme. Promítáme si své sny, nejistoty, potřeby a dokonce i nevyřešená traumata. Je to, jako bychom na toho druhého položili závoj a zbarvili jeho obraz od stíny, které k němu nepatří. Když si myslíte, že jste ztratili někoho výjimečného, často jste ztratili právě toto. Projekci vytvořenou vaším vlastním podvědomím. Zamilovali jste se do toho, co jste si na danou osobu promítali.
Zamilovali jste se do péče, kterou jste toužili dostat, do bezpečí, které jste toužili cítit, do přijetí, které vám v jiných fázích života chybělo. Mysl, hladovící po úplnosti, vytváří rychlé asociace. Laskavé gesto se stává důkazem lásky, úsměv se stává znamením hlubokého spojení. Chvíle pozornosti se stává jistotou reciprocity. Ve skutečnosti jste ale interagovali s částí sebe sama, která se odrážela v druhém. Jung vysvětlil, že projekce má důležitou funkci. Osvětluje vnitřní části, které dosud nebyly rozpoznány. Když promítáte něco dobrého, vidíte v druhé osobě vlastnosti, které ve vás existují, ale které jste dosud neměli odvahu uznat. Když promítáte něco bolestivého, vidíte rány, které dosud nebyly ošetřeny. Proto vztahy, které končí náhle nebo zklamáním, zanechávají pocit, že se dotyčný člověk změnil. Ve skutečnosti prostě přestal udržovat projekci, kterou jste na něj kladli. Bolest, která vzniká na konci vztahu založeného na projekci, je smíšená bolest. Částečně pochází z frustrace, částečně z deziluze a částečně z nevyhnutelného setkání s realitou. Nebolí to proto, že jste ztratili někoho skutečného. Bolí to proto, že jste ztratili příběh, který jste si vytvořili ve své vlastní mysli. Je to jako probudit se z krásného snu a uvědomit si, že nic z toho neexistovalo. Když toto pochopíte, stane se něco mocného. Začnete se osvobozovat od potřeby, aby vám ostatní zaplňovali vnitřní prázdnotu. Naučíte se vidět sami sebe jasněji. Začnete se spojovat se skutečnými lidmi, ne s vnitřními fantaziemi. A to zcela změní váš pohled na vztahy, volby a city. Toto probuzení obnovuje vaši emocionální autonomii, obnovuje rozlišovací schopnost, obnovuje svobodu. A především obnovuje zodpovědnost za vaši vlastní lásku. Přestáváte čekat, až vás ten druhý zachrání, uzdraví nebo doplní. A začínáte budovat svůj emocionální život z uvědomění, ne z potřebnosti. A teď bych se chtěl zeptat vás, která část tohoto tématu se vás nejvíce dotkla. Napište to do komentářů, protože vaše slova mohou pomoci dalším lidem, kteří zažívají stejnou bolest, jakou jste cítili vy. Carl Jung řekl, že stín se skládá ze všeho, co skrýváme, jak v sobě, tak v ostatních. Je tvořen odmítnutými, popíranými, potlačovanými a nevědomými částmi osobnosti. Když vstupujeme do vztahu, máme tendenci vidět pouze povrch, kouzlo, sympatie, pozornost, pečlivě konstruovanou verzi, kterou si chceme dobít. Stín zůstává skrytý, dokud ho už nelze dále udržet v naprostém pořádku. Když si myslíte, že jste někoho ztratili, často ztrácíte jen tu verzi sebe sama, kterou vám tato osoba chtěla ukázat. Postupem času se vynořuje její stín. Sobectví, chlad, nestabilita, manipulace, lži, nedostatek empatie nebo prostě emocionální lhostejnost. A když se tento stín konečně vynoří, mysl utrpí hluboký šok, protože se musí konfrontovat s něčím, co nebylo součástí idealizovaného příběhu. Jung vysvětluje, že odhalení stínu jiného člověka je jedním z nejdůležitějších momentů pro psychologický vývoj. Je to proto, že přináší jasnost. Osoba, která se zdála být dokonalá, odhaluje postoje, které jste ignorovali. Ne proto, že jste byli naivní, ale proto, že jste byli uvězněni v původní projekci. Když se stín objeví, ničí iluzi, ale vrací vám pravdu. A pravda je to, co tě osvobozuje. Pozorně poslouchejte. Když se k vám někdo chová s přehlížením, lhostejností nebo emocionální krutostí, není to něco, co se objeví z ničeho nic. Je to projevující se stín. Je to odhalení nerozvinuté stránky osobnosti dané osoby. Stín se nikdy neobjeví náhodou. Objeví se, když jste již dostatečně emocionálně zapojení, abyste jim byli ovlivněni. A právě proto to tak bolí. Ale tady je klíčový bod jungovské perspektivy. Stín druhého vždy osvětluje něco ve vás.
Může odhalit vzorce podrobení se, stará zranění, strach z opuštění nebo tendenci přijímat méně, než si zasloužíte. Proto, když se vynoří něčí stín a vztah se rozpadne, nestratíte někoho, najdete sami sebe. Protože od té chvíle začnete jasněji vidět, co jste tolerovali, co jste příliš odpouštěli, co jste přijímali bez zpochybňování. Stín, ačkoliv je děsivý, je poučný. Je to zrcadlo. Ukazuje vám, co potřebujete k uzdravení v sobě. Odhaluje hranice, které jste si nestanovili. Odhaluje části vašeho vlastního nevědomí, které dřímaly. A když stín druhého zmizí, zanechává stopu poznání, které byste nikdy nezískali, kdyby maska zůstala neporušená. Takže si pamatujte, člověk, kterého jste ztratili, možná nikdy neexistoval. Existovala jen jeho společensky přijatelná verze. Když se objevil stín, spatřili jste pravdu. A pravda vás osvobodila od něčeho, co by nikdy nebylo zdravé. Pokud ve vás tato zpráva probouzí nové poznatky, přihlaste se k odběru kanálu, abyste nezmeškali další témata. Čím více máte povědomí, tím méně iluzí vás uvězní. Když vztah skončí, obzvláště nečekaně, chladně nebo rozporuplně, prvním pocitem je obvykle selhání, nespravedlnost nebo opuštění. Optikou psychologie Carla Junga se však v těchto okamžicích skutečně děje zhroucení iluze, která se v průběhu vztahu budovala. A toto zhroucení, ačkoliv bolestivé, je hlubokou formou emocionální a duchovní ochrany. Podle Junga je lidská psychika expertem na vytváření vnitřních narativů, které nám pomáhají zvládat život. Když jsme zamilovaní, idealizujeme, romantizujeme, ospravedlňujeme si chování a projektujeme budoucnost, která nikdy neexistovala mimo naši vlastní představivost. Každý laskavý pohled, každá malá demonstrace náklonnosti, každý začátek slibu se stává cihlou v narativu, který o druhé osobě vytváříme. Ale tento narrativ je vnitřní, je váš, ne narrativ toho druhého. K rozpadu iluze dochází, když realita konečně převáží nad projekcí. Může to být nečekaný akt chladu, delší nepřítomnost, emocionální zrada, odhalená lež nebo prostě jen do očí bijící nezájem. Je to okamžik, kdy nevědomí zabrzdí a řekne podívej, kdo ten člověk doopravdy je. A toto odhalení nejenže ničí pouto, ničí i emocionální příběh, který si vytvořil, abys přežil starou bolest. Tento proces, ačkoliv je zničující, je jedním z nejvíce osvobozujících v psychologickém životě. Protože když fantazie padne, znovu získáte část sebe sama, která byla uvězněna. Znovu získáte své vnímání, znovu získáte svou jasnost, znovu získáte svou emocionální identitu. Konec iluze otevírá prostor pro mnohem solidnější a pravdivější rekonstrukci. Jung řekl, že všechno, co nás zraňuje, nás probouzí. Zklamání není trest, je to rozšíření vědomí. Život odstraňuje to, co není v souladu s vaším vnitřním vývojem. Osoba, která odchází, si s sebou nebere váš osud. Dělá vám prostor, abyste mohli pokračovat v procesu individualizace, aniž byste s sebou nesli zkreslení, které představovali. A je tu ještě něco hlubšího. Když se iluze rozpadne, odhalí svou skutečnou sílu. Protože teď vidíš, že to, co jsi si myslel, že jsi ztratil, nikdy nebylo skutečné. A to, co skutečné není, tě nemůže zničit. Co tě zranilo, byla fantazie. Realita, ať se zdá jakkoliv krutá, je vždycky lékem. Proto jsi nakonec nikoho nestratil, zachránil si sám sebe před setrváním v příběhu, který tě ponižoval. Život tě distancoval od něčeho, čemu chyběla emocionální, psychologická nebo duchovní podpora. Byla to ochrana, ne ztráta. A teď se chci zeptat vás, jaká byla největší iluze, kterou vám realita v životě odhalila? Napište to do komentářů, protože váš příběh může osvětlit cestu ostatních. Pro Carla Junga představuje koncept já střed psychiky, skutečné jádro bytí, zdroj autenticity a vnitřní rovnováhy.
V mnoha vztazích, zejména v těch, které jsou zatíženy emocionální závislostí a hlubokými iluzemi, se od tohoto středu nakonec distancujeme. Distancujeme se od sebe výměnou za drobky pozornosti, prázdné sliby nebo očekávání, která se nikdy nenaplní. Když vztah skončí, nerozpadne se jen pouto, ale dojde k nucenému návratu k vlastnímu já. Tento návrat, ačkoliv zpočátku bolestivý, je jednou z největších příležitostí k psychickému a duchovnímu růstu, které život nabízí. Začnete jasně vidět, jak ztraceni jste se snažili držet někoho, kdo nikdy nebyl skutečně přítomen. Začnete si uvědomovat, že vaše hranice byly překročeny nesčetněkrát, ne proto, že byste to dovolili ze slabosti, ale proto, že jste věřili, že daná osoba za to úsilí stojí. Tato víra, živená vnitřní potřebou a starými emocionálními vzorci, vás vzdalovala od toho, kým jste skutečně byli. Jung řekl, že proces individuace, cesta k tomu, abyste se stali tím, kým jste se narodili, často začíná bolestí. Utrpení je prvním znamením, že se vás duše snaží přivolat zpět. Když máte pocit, že jste někoho ztratili, jste ve skutečnosti tlačeni dovnitř, do prostoru, kde můžete znovu vybudovat nejen svůj emocionální život, ale celou svou emocionální identitu. S rozchodem znovu získáte něco zásadního, svou vlastní hodnotu. Začnete si uvědomovat, že vaše energie, vaše přítomnost, vaše loajalita a vaše láska jsou poklady, které nelze plýtvat na někoho, kdo neví, jak je přijmout. Je to, jako by konec vztahu smetl vrstvy iluzí a umožnil vám konečně se podívat do zrcadla a vidět osobu, kterou jste vždy byli. Silnou, intuitivní, citlivou, schopnou a důstojnou. Toto znovu objevení sebe sama přináší také hluboké pochopení opakujících se vzorců. Vztahy, které končí matoucím nebo bolestivým způsobem, často odhalují stará zranění, strachy, neléčené opuštění, emocionální potřeby, traumata maskovaná jako láska. A když těmto zraněním čelíte s odvahou, začne se objevovat vaše já. Vede vás k vědomějším rozhodnutím, zdravějším vztahům a integrovanějšímu emocionálnímu životu. Návrat k já je opravdovým vítězstvím po konci. Nejde o to jít rychle dál, ale o znovu objevení částí sebe sama, které byly zapomenuty, umlčeny nebo dány těm, kteří nevěděli, jak se o ně starat. Jde o to znovu vybudovat se s moudrostí. Pokud vám tato zpráva přináší sílu, jasnost nebo úlevu, přihlaste se k odběru kanálu a i nadále dostávejte obsah, který zvyšuje vaše povědomí a posiluje vaši emocionální cestu. Carl Jung opakovaně prohlašoval, že bez bolesti se vědomí nezrodí. To znamená, že momenty, které bolí nejvíce, odmítnutí, opuštění, ticho, chlad, ztráta, jsou právě ty, kdy se psychika reorganizuje zevnitř. Když máte pocit, že jste někoho ztratili, ve skutečnosti procházíte hlubokým procesem psychologického znovuzrození. Bolest je branou, nikoli rozsudkem. Zpočátku se zdá, že se všechno hroutí. Nepřítomnost těžce doléhá. Napadne vás ticho. Mysl se snaží najít odpovědi, zrekonstruovat scény, pochopit, co se pokazilo. Ale tato fáze není selhání. Je to očista. Je to vaše podvědomí, které odstraňuje vrstvy fantazie, přerušuje toxická pouta, rozpouští projekce, dekonstruuje iluze a vytlačuje vás z emočních vzorců, které vás tak dlouho věznily. Bolest přichází, aby odhalila to, co jste vidět nechtěli. Vaše srdce investovalo do někoho, komu chyběla emocionální struktura, zralost nebo pravda, aby to oplatil. Mysl se brání přijetí tohoto odhalení, protože jeho přiznání znamená pohled na svá vlastní zranění. A Jung učil, že většina lidí utíká před sebepoznáním právě ze strachu z toho, co v sobě najdou. Ale teprve, když vztah skončí, máte konečně šanci podívat se do své duše bez rozptylování.
Uvědomíte si, že jste si zasloužili mnohem víc, než jste dostali. Uvědomíte si, že jste příliš dlouho čekali na činy, které nikdy nepřišly. Uvědomíte si, že jste bojovali sami. Uvědomíte si, že jste trvali na někom, kdo se ani nedokázal citově uživit. A právě tam začíná uzdravení, v poznání. Když si uvědomíte, co se doopravdy dělo, bolest získává smysl. Přestává být bezcílnou prázdnotou a proměňuje se v průvodce. Varování, zjevení. Život se vám snažil ukázat něco, co jste odmítali vidět, protože jste stále uvězněni ve fantazii. Jung řekl, že nevědomí pracuje pro vaše vlastní dobro, i když se to zdá kruté. Ztráta, o které si myslíte, že vám zničila život, je často nezbytným impulzem, který vám brání setrvat v něčem, co by vás uvnitř pomalu zabíjelo. Bolest řeže, ale také probouzí. Láme, ale také vytváří prostor. A když se s časem ohlédnete zpět, uvědomíte si, že to, co tolik bolelo, bylo přesně to, co vás zachránilo. Bolest vám vrátila vás samotné. Vrátila vám jasnost, vrátila vám sílu, vrátila vám emocionální svobodu. Ukázala vám, že jste někoho nestratili, že jste se zotavili. A teď bych se od vás chtěla zeptat, jaké největší ponaučení vám bolest kdy dala. Zanechte svůj komentář, protože vaše zkušenost může osvětlit cestu někomu, kdo právě prochází stejnou transformací. Carl Jung řekl, že co je pro vás určeno, to vás najde a co není, se vzdálí. Tento koncept, ať se zdá jakkoliv duchovní, je hluboce psychologický. Ve vztahu se dvě duše spojují nejen touhou, ale i emocionální kompatibilitou, vnitřní zralostí a shodou hodnot. Když někdo opustí váš život, zejména někdo, kdo vám ublížil, podvedl vás, ponížil vás, nebo vás nechal nést tíhu vztahu samotné, tento odchod není trestem. Je to přirozený výběr vaší psychiky. Je to život, který odstraňuje to, co blokovalo váš rozvoj. Nekonzistentní, nestabilní nebo iluzemi poháněné vztahy nemohou přežít, když se zvyšuje vaše úroveň vědomí. Co jste kdysi tolerovali, vás nyní trápí. Co jste kdysi přijímali jako normální, vás nyní bolí. Co se kdysi zdálo jako láska, se nyní jeví jako manipulace, mlčení nebo nepřítomnost. A tento posun ve vnímání se netýká změny druhého člověka. Jde o to, že se probouzíte vy. Když někdo odejde, nebo když se rozhodnete distancovat, dochází k vnitřnímu pohybu, reorganizaci vašeho emocionálního osudu. Psychika podle Junga vždy hledá rovnováhu. Pokud jste byli uvězněni v poutu, které vás vyvedlo z rovnováhy, vysávalo vaši energii, distancovalo vás od vaší podstaty, pak je distancování formou obnovy. I když to bolí, i když se to zdá nespravedlivé, i když máte pocit, že jste ztratili něco cenného. Ale tady je ta transformativní pravda. Nikdo, kdo je pro váš růst nezbytný, vás neopustí. Nikdo, kdo je součástí vaší cesty, s vámi nebude zacházet jako s druhou možností. Nikdo, kdo hraje ve vašem životě skutečnou roli, vám nebude dávat citové drobky, ani vás nenutit žebrat o pozornost. Co odešlo, odešlo, protože to nebylo v souladu s dalším cyklem. Co mu proklouzlo mezi prsty, proklouzlo, protože to na jeho cestě už nesloužilo účelu. Co tě opustilo, odešlo, protože tomu chyběla struktura, která by s tebou kráčela na úrovni vědomí, které právě dosahuješ. Když toto pochopíte, ztráta se promění v osvobození. Konec není prázdnota, je to portál. Je to začátek vědomnější, zralejší a opravdovější kapitoly. Nikoho jsi nestratil. Osvobodil jsi se od osudu, který ti nepatřil. A nyní, abyste se mohli dále vyvíjet, posilovat a vnímat život s hloubkou, kterou si vaše duše zaslouží, vás zvu k odběru kanálu. Nejen proto, abyste nezmeškali budoucí obsah, ale také proto, že tento prostor byl vytvořen právě pro vás, pro vaši mysl, pro vaše uzdravení, pro vaše probuzení. Klikněte na odběr a zůstaňte zde se mnou.
Vaše transformace teprve začíná a na této cestě nebudete sami.